Žil jsem s mimozemšťany Jack Robertson, kapitola 13. Dodatky doktora Franka P. Jonesa. Se souhlasem dědiců autorských práv po Jacku Robertsonovi jsem ke knize Žil jsem s mimozemšťany připojil několik faktů a dodatků. Jež vznikly většinou z výpovědí jiných věrohodných osob, které se podle svých slov, stejně jako Jack Robertson, setkali s mimozemšťany. Nejprve ovšem musím čtenáře seznámit s faktem, že Jack Robertson odešel na jaře roku 1980 znovu na geologickou výpravu do Arčeského národního parku, odkud se už nikdy nevrátil. Zmizel a nikdy po něm nebyla nalezena ani nejmenší stopa. Později byl prohlášen za nevě, nezvěstného, o rok později za mrtvého a tento poslední verdikt soudu už zůstal v platnosti až do dnešních dnů. Tentokrát však nebyly nalezeny ani jeho osobní věci, ani pracovní nářadí, či schromážděné nerosty a horniny. Úřední pátrání po nezvěstném trvalo v tomto druhém případě plných šest týdnů a bylo přesto zcela neúspěšné. Veřejnost měla zájem aspoň na objevení Robertsonova těla, protože amatérský geolog se brzy po prvním vydání své knihy stal známou osobností. Denverský starosta proto uvolnil na pátrání po pohřešovaném značné technické i finanční prostředky. Vše se však přesto minulo účinkem. Celý prostor a Českého národního parku byl díky podpoře Pentagonu ofotografován a zmapován z vysokoletícího letadla, přičemž tak byly objeveny mnohé zvířecí a dokonce i dvoje lidské tělesné pozůstatky. Žádné z nich však nepatřili Jacku Robertsonovi. Robertsonův syn, Michael, dojížděl do Arčeského národního parku ještě celých dalších pět let, aby nalezl svého otce či alespoň objevil jeho tělesné pozůstatky. Neuspěl, ať ač, ač si celou oblast rozdělil do 64 sektorů, v nichž postupně a velice důkladně pátral. Když jsem s ním naposledy mluvil v roce 1990, řekl mi, že je vlastně rád, že vůbec nic nenalezl, protože mu to dává naději, že otec je někde nahoře s nimi a v bezpečí a pokud mu to jednoho dne oni dovolí, nepochybně se zase vrátí. Michal však projevoval obavy, že se otcův návrat nemusí uskutečnit za jeho a matčina života protože relativita času ve vesmíru může otci zachovat na dlouho mládí, zatímco pozemský časový tok sklátí Michaela a jeho matku přirozeným stárnutím do hrobu. Příběh slečny Watkinsonové, který uvedu jako první, Michaelovi obavy zcela nevylučuje. Strávil jsem v Robertsonově přítomnosti několik dnů když jsem s týmem profesora Gibsona zkoumal jeho osobnost z hlediska psychologie a psychiatrie. O závěrech výzkumné komise jsem veřejnost informoval nesčetněkrát v různých denících i časopisech, naposledy pak ve své knize Zázračné náhody, kde jsem Robertsonovu případu věnoval jeden dokumentární příběh. Moje psychiatrická profese mě nutí znát lidské motivy pro to, které jednání, pro to, které jednání a pohlížet na klienta, pokud to je nejde skrzeně. Když někdo lže, má k tomu nějaký skrytý či zjevný důvod. Lháři jsou většinou neurotici, lidé, tedy lidé, v jejich osobnostním pozadí je důmyslně zamaskována porucha sebehodnocení. Neurotici lžou, aby se zbavili napětí či vyklouzli z nepříjemné situace. O svých lžích tedy dobře vědí a jsou-li odha jsou odhaleni, ve směs se hájí tím, že za stíráním pravdy chtěli uchránit své posluchače nepříjemných tra traumat. Není to však pravda, protože lhaní chrání před traumaty především sami sebe. Na venek však působí jako lháři i psychotici, tedy lidé těžce duševně nemocní. Psychóza jim však vytváří takovou vizi světa a takový obraz vlastního nitra, že se při svém barvitém fabulování pranic nepovažují za lháře a všemu, co inadekvátně tvrdí, tomu z nejhlubšího přesvědčení rovněž skálopevně věří cítí se dokonce napadání, když se o jejich slovech pochybuje. Vadí jim, že svět nevidí tak, jak se mu představují a nesmírně tím trpí. Postupně se izolují od nepochopitelně slepého světa a uchylují se do bezpečného přístavu svého autizmu. Robertson nepatřil ani k jedné z popsaných skupin hářů. Nikdy by rovněž nelhal ani pro mrzký zisk, Jenž sebou přináší popularita. Já osobně jsem přesvědčen o tom, že mluvil vždy pravdu a hovořil jsem i s jeho učiteli ze střední školy, kteří dosvědčili přirozený charakter jeho pravdomluvnosti a poctivosti. Takže je více než zřejmé, že to, co jste právě dočetli, je realita, kterou Jack Robertson do posledního písmene v skutku prožil na vlastní kůži. Robertsonu má Robertsonova výpověď je krátká a prostá. Dokresluje nejen fakta jeho prožitků, ale i jeho přemýšlivou a citlivou povahu, která je vzdálena potřebě mystifikovat svoje okolí a dokonce obelhávat svoje nejdražší. Považuji Robertsona navíc za písmáka, za jakéhosi lidového filozofa, který dospívá k obecným a jednoduchým pravdám Nikoli jen četbou učebnic, ale především pozorováním skutečnosti, která nás obklopuje. Robertson se okolo sebe pozorně dívá a znepokojuje jej uštvaný běh a zkreslený smysl našeho pozemského světa. Jack Robertson nikdy neprojevil literární ctižádost a postrádal rovněž potřebu sdělit svůj názor na neuspokojivý stav světa ostatním prostřednictvím vlastní tvořivosti, takže zcela jistě nepodlehl pokušení k literární kalkulaci s analogiemi světa zasazenými, zasazeným do kosmu, jako to kdysi činil Jonathan Swift v Gulliverově cestě do Laputy. Jsem naopak přesvědčen, že Jack Robertson jednoduše popsal dosti literárním způsobem realitu. Ve svém osobním archivu mám výpovědi několika tuctů osob, s nimiž jsem se osobně setkal, u nich jsem provedl i anamnézu a které tvrdili, že se tak či onak setkali s mimozemšťany. Mám však k dispozici rovněž i osobní anamnézy osob, které se jistou dobu nacházely v péči mých kolegů, ať už v nedávné době či v minulosti, poněkud zdálené. Některé případy, jež nesou společnou linku s událostmi, které popsal Jack Robertson a které je tím pádem i dokreslují, pro trpělivé čtenáře následně uvádím. Takže konec této kapitoly a následuje příběh slečny Watkinsonové. Příběh slečny Watkinsonové. Paní Julie Watkinsonová strávila šest let v Ústavu pro choromyslné ženy v blízkosti Londýna v péči profesora J.V. Bajla a jeho asistenta doktora Pritnera. A tuto kapitolu nechám do dalšího dílu.